Ahoj, mám tu na ukázku kolečkový brusle od Rollbladu. Jsou to brusle Tempest 100, je to model pro sezónu 2017. Je to teda model osazený 4x100 kolama. Výrobce tam dal tvrdost nějakých 85A z jejich lepších kolech Hydrogen. Brusle je to teda, jak je vidět asi na první pohled, spíš sportovní, s tím, že je osazená na karbonový botě a dá se čekat tuší model. Utahování brusle. Klasicky suchý zip. Nahoře přeska vlastně s ráčničkou. Ta ráčna dává se většinou na dražší brusle. Za mě to není až taková výhoda, ale výrobce ji zkrátka dál. To znamená, pomocí té ráčny postupně takhle naklikáte, jak tu brusli chcete mít staženou. Tady tím šedivým knoflíkem potom uvolníte vlastně celou tu přesku a můžete ji protáhnout skrz. Zajímavostí trošku je tady to asymetrické stahování, kdy je tam teda klasická tkanička. Já tady trošku vymotám, je vidět, kam až jde. Kdy je tam klasická tkanička, to utahování jde prostě asymetricky, opravdu je to vidět na první pohled, zase je tím, že jde takhle jakoby nakřivo skrz tu botu. Nevím úplně, jestli je to velká výhoda, každopádně je to zajímavý, možná hlavně jako její designový doplněk, vypadá to na těch bruslích každopádně netradičně a docela pěkně. Jinak brusle se utahují jenom tady do té části, nahoře už žádný očka nejsou. Zajistíte potom teda ještě tím páskem na suchý zip a tou ráčnovou přeskou, jak už jsme si řekli. Funguje velice pěkně a ta přeska opravdu vypadá taková hodně bitelná, mohla by pěkně podržet tu sílu, co tam utáhnete, takže vypadá, že nebude propulzovat. Ložiska pak výrobce dal ještě JLQ9 klasiky. Je to ložisko od Twinkemu, takže docela záruka toho, že to ložisko je kvalitní, víte, co tam dostáváte. Dají se tam dát lepší ložiska, horší ložiska. JLQ9 Classic jsou velice slušný ložiska na fitness sportovní bruslení, teda na to bruslení, na co je tahle brusle určená. Pokud budete chtít do nějakých lepších, dát si tam keramiku nebo JLQ9 Class Pročka, dají se dát lepší, ale myslím si, že to není úplně nutný. Zpracování je výborný, ta karbonová bodka vypadá opravdu skvěle. Oproti klasickým fitness bruslím, ta brusle je trošku nižší, to znamená, povolí vám trošku se do toho bruslení víc položit, jít víc do kolen, zažít si takovej ten víc jakoby sportovní, až skoro závodní postoj na těch bruslích. Není to úplně závodní, tvrdá, nízká bodka, ale opravdu na takový sportovní fitness, možná na nějaký hobby závody by určitě stačila, nebo na nějaký maratony, ale na ty závody asi už by pak člověk volil potom zase větší kola, pokud by měl trošku nabruslenu. Vevnitř ta bodka vypadá taky pěkně zpracovaná. Mrkneme ještě takhle na vložku, to je taková ta klasika. Ani nic špatného, ani nic hroznýho, prostě klasická taková placatá vložka. Zase pokud to s bruslením, nebo se závodama, nebo s nějakým sportovním bruslením myslíte vážně, asi zvolíte nějakou tvarovanou vložku, nebo vložku víc jakoby tvarovanou anatomicky, nebo tvarovanou přímo podle tvaru vaší nohy. Jo, není to zase žádná nutnost, ale kdo to trošku chce bruslit víc, tak to určitě ocení. Jinak brusla asi klasika, oproti třeba, když je srovnáme s jinýma, s Rollbladama, to bude podobná taková tvrdost boty, oproti K2 americký, tak tam zase čekejte tvrdší botu u toho Rollbladu. K2 je obecně trošku pohodlnější, měkčí, ale zase spousta bruslařů, třeba zvyklých z lyží, z přeskáčů, tak pak vyhledává takovouhle tuší botku. Já jsem ještě neřekl klasický hliníkovej, neřekl bych nic moc špatného, nic moc extra, řekl bych takový slušný sportovní rám. Je normálně v tom osazení 195, to znamená, když budete chtít, můžete si ho vlastně vyměnit za jiný závodní rám, třeba 3x125, 4x110 a podobně. Takže takhle brusle Rollblade Tempest 100 pro sezónu 2017.